Papilloma malignum. Adenoma benignum. Adenoma benignum. Ligamentum carpale. Ligamentum carpale. Ligamentum palmare. Ligamentum palmare. Parva petrosa. Inertia venosa. Inertia venosa. Carcinoma cervicis. Carcinoma cervicis. Empyema thoracis. Empyema thoracis. Auriculelopulus. Auriculelopulus. Incompletus numerus. Incompletus numerus. Tak, nebylo to špatný, ale dáme si to ještě jednou. Odmlouvat! Véna, dáte mi vénu. Hned, ty a ty. Tady. Ty s plurálem. Jistě. Kdo bude remsat, dostane ještě procesus. Nahlas! Véna, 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 vénarum, vénis, vénas, vénis. Tak. Tak, dneska si máme probírat poruchy vývoje a pohlavní chromatin. Takže, jaký jsou rozdíly mezi mužským a ženským pohlavím? Tak teďka v té další části našeho cvičení si budete prohlížet preparáty, ve kterých budete pozorovat přítomnost Barrova tělíska. Tak si dejte teďka větší zvětšení. Tomu já říkám tělísko. Oli? No. Puštěj rychle lubrikant, teda imerzi mise. Na zdraví, no. Neblbni. Dej mě tu vodku. Dík. Давай наливай, поговорим. Будущий день покажется светлым, как сто балерин. И если не лень, то повторим. Прямо сейчас пусть будут эти 100 балерин. О, где мой... Neumíš klepat, ty vole, vypadni.
Dobrý den. Dobrý den, pane doktore. Tak co vás trápí? Ale strašně mě tady bolí záda, nemůžu se vůbec vohnout. Záda říkáte. Záda. To bude asi podzolíte. Dobře. Tak se opřete. Tak? Samozřejmě. A kde nejvíce vás to bolí? Tady takhle na boku. Dobře, nechte mě pracovat. To bude složitější problém. Mám se bát? Zatím ne. No, vypadá to na injekci. Ježišmarja. Tak kam vám to fouknem? Teď to trochu típne. Au. Do 2 měsíců by to mělo být v pořádku. Pane doktore, opravdu už nic necítím. To nestojí za řeč. Jděte se, naschledanou. Naschle. Tak se, paní Vomáčková, připravte, buďte v klidu, nehýbejte se, nežvíkejte a prosím nedloubejte se v nose. Připravte se a začínáme. 1 + 1. 2. Přestávka. Tak. Zase se připravte a začínáme. 2 + 4. 6. Přestávka. Kujme pikle, obvykle i neobvykle. Kujme pikle, kujme, snad se pikle spiklí ujme. Budeme pikliti za královské tintinti. 72 děleno 9. 8. Přestávka. Připravte se a začínáme. Derivujte prosím X. -1. Tak, vyhodnocení bude trvat asi 10 až 15 minut, chviličku si počkáte, jo? Já to zatím vyhodnotím.